Dalším hostem klubového podcastu Nedovolené přes všechny čáry je útočník A týmu Tomáš Adámek. Tome, vítám tě u nás ve studiu. Ahoj, Libore. Začnu asi úplně jednoduše, jak ty jsi se dostal k hokeji? No, tak to je docela zajímavá otázka. To si úplně přesně nepamatuju, ale vím, že mamka měla nějakou kamarádku a po jejím synovi jsem zdědil nějak brusle. Tak mě vzali na hokej a od té doby to nějak tak ještě klepu. Byla to jediná volba, nebo jsi zkoušel i jiné sporty? No tak od malička jsem dělal zápas řecko-římskej, jelikož to byl vlastně tátovo sport. Takže už v nějakých 2-3 let jsem s ním chodil na žiněnku a vlastně do nějakých 15 let jsem zápasil. No. Co nakonec převážilo ty misky na stranu hokeje? Úplně přesně nevím, ale řekl bych, že prostě hokej mě bavil víc. Bylo to takový můj jako víc srdeční sport. Víc mě to bavilo. Jak to nesl taťka, že jsi se nakonec přiklonil k hokeji a ne k jeho zápasu? No, táta si myslím, že s tím byl v pohodě, protože jeho ten hokej pak taky chytl, když jako by už jsme byli starší a jezdili jsme na nějaký turnaj a tak, tak on na žádném zápase nechyběl. Takže s tím asi žádný problém neměl. Když zápas a hokej se skloubí, je to vhodný doplněk? Dá se říct, že z toho zápasu si hodně si vzal do hokeje a pomáhalo ti to v hokeji? To si myslím, že určitě jo, protože ten zápas to je hodně silový sport. Takže mě se ta síla v tom hokeji určitě hodila. No. Ty jsi to do Ačka, když tady byl Petr Švehla, nedotáhl, ale vím, že se tradovalo, že měli možnost kluci z Ačka ho vyzývat. Co ty, troufl bys si vzhledem k zápasnické minulosti na Peťu Švehlu? To asi úplně ne. Peťa to je jiný jako kanonýr zápasnický. Jak jsi to měl v zápase? Kam až jsi to dotáhl? No, paradoxně jako víceméně stejně jak s hokejem. Já jsem taky mistr republiky i v zápase. Sice to bylo takový jako menší mistrovství, ale i tak ten titul tam je. Kolik ti bylo, když jsi ho získal? To vůbec nevím, ale nějakých 10-11 let možná. Když jsme u zápasu, jaký je rozdíl mezi volným stylem a řecko-římským? Ty jsi zmínil řecko-římský, že tam nějaké rozdíly jsou. Dá se to nějak v kostce shrnout? No, v podstatě ten hlavní rozdíl je v tom, že ve volném stylu se může třeba brát i za nohy. Dělají se jako různý jiný chvaty než v tom řecko-římském. Tam je to takový jako spíš, že ty chvaty jsou jako daný, jak mají vypadat a za ty se boduje. Je tam nějaké omezení u toho řecko-římského? Ty jsi zmínil nohy, to znamená v řecko-římském tedy za nohy ne? Za nohy ne, nesmí se kopat, že jo, mlátit, jako boxovat. Jinak jestli tam něco, už to taky pořádně nepamatuju. Nechci říkat nějaký blbosti, ale asi vás za ty nohy, no, řekl bych, že to je ten jako poznávací znak toho volného stylu a řecko-římského. Kolikrát jsi skončil na lopatkách? To skoro vůbec, já jsem byl docela dobrý v tom zápase, jo, takže ale vím, že párkrát jsem jako dostal a že jsem byl hrozně jako naštvaný a na ten zápas už jsem chodit nechtěl kvůli tomu. Měl jsi to takhle někdy v hokeji, že tě hokej tak naštval, že si řekl tohle samé, co v zápase? No, tak asi za tu dlouhou dobu si myslím, že pár takových momentů asi bylo, no. Co dneska? Chodíš ještě na žiněnku, nebo už jsi se úplně odstřihl od zápasu? Zápas, tyjo, to už dlouho nebylo, no, ale třeba s Jirkou Matýskem, když jsme měli přípravu v mládeži, tak jsme chodili na žiněnku, takže nějaký tady to jako ta průprava tam postupně jako furt byla, no. To jsem se právě chtěl zeptat, protože vím, že ty jsi zažil dobu, kdy tady Jirka Matýsek dělal kondičního trenéra. Jestli tě trošku nehecoval, abyste si spolu zaspárovali? A to asi úplně ne, tak Matez to je pořádnej chlap, že jo, proti mě, takže tam by to asi nemělo úplně smysl, ale takhle jako když se ukazovaly nějaký cviky nebo nějaký chvaty, co jsme měli dělat, tak většinou jsem byl já ten první na ráně, no.
Koukáš ještě teď někdy na zápas, že u toho třeba vzpomínáš na ty své zápasnické roky? No, úplně ne, občas třeba táta, on to docela sleduje, tak vždycky říká, že Artur tady je docela známý zápasník z Chomutova, takže zápasí, tak občas koukneme jenom na výsledek, jak dopadl, ale jinak moc ne, no už. Ty jsi začínal s hokejem ještě na starém Zimáku. Tady máme ten důkaz. Předpokládám, že podobně jako asi většina žáků si chodil na zápasy Ačka. Ke komu si třeba ty v téhle době nejvíc vzlížel? No tak vzhledem k tomu, že skoro celý život nosím na dresu 22, tak vlastně Kamil Koláček byl asi takový jako hlavní idol, kdybych to tak řekl. A bylo to tak, že jsi si tu 22 vybral právě kvůli Kamilovi? A ne, nebo opačně, že jsi si nosil od začátku a tím tě a Kamilu poutal? Já myslím, že to bylo tak, že jsem jakoby k tomu Kamilovi tak nějak zlížel a že od té doby jsem měl tu 22. No. Chodil jsi na zápasy, předpokládám, Ačka, jak už jsem naznačoval. Ono to tam fungovalo tak, že v podstatě skoro každý měl nějaké své místo při tom zápase. Já se přiznám, že já jsem taky chodil v podstatě pod jeden sloup, kde jsem stavl. Jak jsi to měl ty, nebo jak jste to měli vy žáci? Tak jestli tady dobře koukám na tu fotku, tak tady někde takhle byla rolba. My jsme vždycky stáli takhle nad tou rolbou. Co si tak pamatuju, už je to hrozně dlouho teda, ale vím, že tam jsme jako nejvíc seděli, no. Bo spíš stále, protože tam ani vlastně nebyly sedačky, no. A předpokládám, že jste si trošku čekali, až pojede rolba. Asi jo. Ty jsi zažil začátky hokeje jako hráč KLH Chomutov. Jak jsi potom vnímal tu novou éru, přejmenování na Piráty a přechod sem na nový Zimák? No, tak jako samo o sobě ten největší přestup bylo asi to, že se prostě přesunul na tady ten novej Zimák, no. To vnímám asi jako takový nejdůležitější okamžik v rámci té proměny toho KLH na Piráty. Jinak nevím, co bych ještě dodal. Já vím, že to už je trošku díl, ale jak třeba ten žáček vnímá tu změnu, že má na prsou nějaké logo a najednou tam jiné logo. Bere to jako nový klub, nebo se dá říct, že to nevnímá? Já si myslím, že úplně v té době jsme to asi nějak nevnímali, furt jsme hráli za Chomutov a jestli to bylo KLH nebo Piráti, nám bylo asi úplně jedno. No. Ty jsi díky hokeji, jestli se nepletu, se dostal taky do Ameriky. Jaká to byla zkušenost? No, docela zajímavá. To bylo 3 měsíce jsme byli vlastně v Detroitu u Petry Klímy. A jako z hokejového hlediska to úplně jako optimální nebylo. Tam jsme chodili trénovat vždycky večer akorát a jako pak jsme se víceméně celý den flákali, ale zase na druhou stranu jsme tam chodili i do školy, takže v nějaký jako základy angličtiny jsem tam pochytil. Což se mi jako do budoucna docela hodilo, si myslím. Já se přiznám, že si úplně nevybavím, kolik ti bylo. Jestli třeba byla šance nějak se aspoň maličko osamostatnit. To já myslím, že nám bylo takových 13, 14, jo, něco takového. Jak teda probíhal ten běžný život, když to řeknu takhle? Bylo tam o vás nějak postaráno v rodinách, nebo jste se museli starat vy? Jak tohle probíhalo? No, my jsme vlastně bydleli v baráku u Petra, takže vlastně víceméně se tam o nás starali jako s manželkou a my pak jsme nějaký ty aktivity jako dopolední, odpolední, to jsme si řešili sami, takže tam to spíš bylo o tom, že nás pak Petr vzal na trénink a pak jako nás zase odvezl domů a dal nám najíst. No. Když jste nebyli ve škole na tréninku, co jste tam nejčastěji dělali? Já vím, že jsme hrozně rádi jezdili do Starbucksu. Protože tam byla dobrá Wi-Fi a my jsme jako, nevím, v tu dobu něco hráli podle mě. A takže jsme vždycky jako, když jsme měli školu, tak jsme sedli na kolo a jeli jsme do města do Starbucksu a tam jsme vydrželi nějakých pár hodin. To bylo takové vaše zázemí teda, jo, Starbucks.
Dejme tomu, no. Ale tak jako i v baráku, tam jsme v tom basementu měli nějakého PlayStation, takže jsme jako, nás tam bydlelo asi nějakých 12 kluků, jo, takže tam jako byla dobrá parta. Vždycky jsme něco vymýšleli, na zahradě měli vlastně hřiště, takže nějaký bandy hokej jsme tam hráli a tak. Když se řekne Starbucks, přiznám se, že si vybavím kafe. Už v té době se tě to týkalo, nebo ještě ne? No, jako ono mě to drží furt i doteď a my jsme tam pili nějaký karamelový frappuccino. A to vím, že prostě si to dávám i teďka, když jdu do Prahy nebo někam na pilet, tak si dám karamelový frappuccino. No. Byl to velký skok z Chomutova do Detroitu, byť to byly jenom 3 měsíce? No, tak v rámci toho, že jsme museli vlastně, jsme byli myslím v 9. třídě, takže jsme pak měli jít jako na střední, takže tam jsme museli řešit i nějak tu školu tady v Česku. Jinak jako tak nějak taková první zkušenost jako samostatně někde být bez rodičů, tak si myslím, že to bylo docela fajn. Pojí se s těmi 3 měsíci nějaký, nechci říct vyloženě průšvih, ale něco v tom smyslu, že poprvé bez rodičů, takže se člověk maličko míň hlídá? Tak vím, že jsme tam měli nějaký, protože ono vlastně v Americe to bylo tak, že se chodilo, bo my jsme už byli ve věku, kdy jsme prostě chodili na střední. Takže tam už nějaký 2-3 párty už tam proběhly, myslím, no, v tu dobu. Přiznal jsi se pak třeba zpětně, že byl nějaký průšvih, nebo že proběhla nějaká party? Možná teďka se budu divit ještě, až na to budu koukat. Ty jsi zmínil školu, to znamená ten návrat potom z Ameriky právě kvůli škole byl trošku komplikovanější, nebo to proběhlo hladce? No, co myslím, tak tam žádný problémy nebyly, my jsme měli nějaký úkoly, co jsme měli odevzdávat každý měsíc, takže tam pak, když jsme se vrátili, jak to bylo v pohodě. To znamená, vy jste se vraceli ještě před přijímacím řízením na střední škole, nebo jak to vycházelo v termínově? No, já vím, že kluci tam byli, první 3 kluci tam byli někdy od léta do listopadu, myslím. A tak na zdraví. Zdraví. No a my jsme tam pak letěli někdy v půlce listopadu a vím, že jsem tam byl někdy do února. Takže pak jsem se vracel nějak a myslím, že se to nějak nekrylo jako s těma přijímačkama, nebo ani nevím, jestli jsem dělal přijímačky na Gimple, podle mě ani ne. Já se přiznám, že na tu školu jsem tam trošku z jiného důvodu a ten nám odhalí tahle fotka. Předpokládám, že to je z maturitního plesu. Jak vznikl nápad takhle vzít si boratky a odhalit se v podstatě skoro úplně? No, vzniklo to tak, že jsme měli takovou choreografku, Pajou Šachovou, a ta nás už do toho chtěla oblíknout na přetančení, no, ale jako ono ještě tak přetančení je přeci jenom na začátku toho plesu a člověk ještě neměl nic vypitýho, že jo, tak úplně se tam slíká do boratek by asi nebylo ideální. Tak jsme se pak nějak dohodli, že to uděláme takhle na konci o půlnoci, no. Kdy už ty zábrany přece nebyly takové. Asi tak nějak. Přesto, jak pak reagovali třeba kantoři? Já vím, že na videu tady takhle sedí jedna profesorka nebo a vím, že když my jsme začínali v Županech a pak jsme ty Župany jako odhodili, tak na tom videu z toho půlnočka je vidět, jak ta paní profesorka se takhle jako už klíbne, je taková jako osočená trochu, ale jako jinak si myslím, že ty reakce byly víceméně pozitivní, jo, že tam nebylo nic žádný, jako že bychom, co se tam stýkají nebo takhle, to ne. Museli jste se hodně hlídat, aby něco nevypadlo. No tak jak kdo, že jo. Vím, že někdo si tam dával šuspíka do toho nebo něco, ale myslím, že mě zrovna osobně to bylo už jedno v tu dobu. Když vememe dál tu školní linii, měl jsi od začátku jasno, že půjdeš na vysokou? No já si myslím, že asi jo. Nějak tak to docela na Gimplu šlo.
ty známky asi nebyly úplně ideální, ale jsem si tak vždycky od rodičů jsem měl tak nějak sugerovaný, že na vejšku, jo, takže tam asi nebylo o čem. Proč ekonomka a obor informatika a statistika? No, tak asi já jsem si podával přihlášku i na UJEB, tam to byla jenom nějaká ekonomie. No a vlastně ta ekonomka díky i ségře, která už tam vlastně rok chodila, tak jsem tak nějak jako tušil, do čeho půjdu. A ta fakulta v té informatiky, statistiky, asi kvůli tomu, že jsem maturoval z informatiky a nějak tak jako jsem k tomu měl vždycky nějaký vztah, takže asi kvůli tomu. Takže k počítačům máš vztah? No, dejme tomu. Já se přiznám, že z poslední doby, když se řekne VŠE, tak si vybavím hlavně teda dost časté bomby ve škole, hlášené. Jak jsi ty tohle prožíval? Tak ono na té ekonomce to bylo teďka teda 2 roky už zpátky podle mě, tak to bylo v zkouškovém jako třeba 2x, 3x, jo, vždycky každý semestr. A vím, že jednou se mi stalo, že jsem měl jít snad na nějakou zkoušku a zrovna jsem to docela uměl. No a někdo ohlásil tu bombu a jako zkoušku nám posunuli a měli jsme ji mít někde v McDonaldu. Já už jsem mezi tím odjel domů do Chomutova, takže tam jako bylo pak problém se dostat na nějaký další termín a tak, no. A ještě, co si tak vzpomínám, tak u jedné zkoušky najednou začaly houkat sirény a v půlce nás jako poslali domů, no. Jak ta zkouška potom dopadla nebo proběhla? Dozkoušel tě dotyčný nebo to musel říkat celé znova? No tady to, jak to vyhlásili v půlce, tak to tam byly nějaký 2 možnosti, že buď nám opraví to, co jsme napsali do té doby, anebo tam byl nějaký náhradní termín, no. Co jsi vybral? A když jsi mluvil o tom, že vám zkoušku přesunuli do Mekáče, takže pochopil jsem správně, že už jsi se nevrátil? No já to už jsem byl v autobuse na cestě domů, takže to už jsem jako ani nemělo cenu se vracet, no. Byl jsi tenkrát hodně naštvaný? Aha, to asi ani ne, mě to nějak jako, úplně mě to nerozhodilo. A přesto tahle situace, přiznám se, že na jiných vysokých školách o ní moc nevím. Je to velká komplikace, když člověk tak nějak během toho zkouškového v podstatě netuší, jestli na tu zkoušku dojde nebo ne. Tak jako v nějakém tom plánování toho času, jako kdy mít tady tu zkoušku, tady tu, jako tak to úplně není ideální, ještě když vám pak takhle něco posunou, takže no nevím, proč se to děje jenom tam u nás na té škole, ale nevím, prostě jsou tam nějaký lidi líní se asi naučit, nebo nevím. Já osobně jsem teda žádnou tu bombu jako nevolal, takže. Zkomplikovalo ti to nějaký semestr, nějaké zkouškový výrazně tyhle ty eskapády? Asi ne, spíš jenom, že jsem prostě skončil to zkouškový o nějaký týden později. Jinak asi to nebyl žádný problém. Jak jsi na tom teď? Protože jestli jsem se dobře díval, začínal si v roce 2016, tak mi to tak nějak vychází, že by si pomalučku, polehoučku měl končit. No, vlastně loni jsem ukončil bakaláře a teď jsem ještě nastoupil na inženýra, takže teď už mám 1 semestr za sebou, teďka konec druhýho. No, tak ještě příští rok napsat diplomku a možná ze mě bude inženýry. Napsat diplomku, uvažuješ o tom, že by si rozšířil bakalářku, anebo si zvolíš úplně jiné téma? No, vzhledem k tomu, že jsem se jako přihlásil na docela jiný obor teďka, tak si myslím, že asi budu muset psát o něčem jiném. No. Jaké bylo téma bakalářky? Informační zdroje pro sport. Takže jsi spojil školu s tím, co máš rád. Asi tak nějak. To bylo v plánu. A ten inženýrský obor, jak moc se
Jsi se vzdálil od informatiky, statistiky? No ono víceméně teď to je takový jako užší zaměření na určitou oblast. Jo. Mám teďka informační systémy a technologie se specializací na business intelligence. Takže no jako víceméně takový ty obecný předměty, tak ty jsou pořád tak nějak stejný, jo, ale pak z té specializace tam už se člověk jako zaměřuje na jednu konkrétní věc. No. V vysoké škole se váže i část tvojí hokejové kariéry, což si můžeme ukázat vlastně tady. Jak vůbec probíhá, řeknu, nábor, nebo jak to nazvat, když vlastně se dává dohromady tým na tu univerzitní sezónu? No, já vím, že jsem tam někomu psal do těch inženýrů. Oni napsali, že mají někdy v srpnu, myslím, že byl nějaký camp. Tak jsem byl na jednom tréninku a vzali mě do týmu. No. Ono vlastně, ty jsi zažil tu éru, kdy už právě inženýrs byli zástupci nebo byli v něm hráči z tří různých vysokých škol. Probíhala tam nějaká rivalita v rámci toho týmu? No, jako v rámci toho týmu úplně ne, ale pak se vždycky, myslím, v říjnu nebo v listopadu hrála bitva. Tam byl každý za svoji univerzitu, takže tam pak takový ty hecovačky jako v šatně a že to, tak to bylo jako, to bylo jediný, ale jinak si myslím, že těch inženýrek, že byla jako skvělá parta všech kluků a bylo úplně jedno, jestli je ze zemědělky nebo z ekonomky. Já vím, že ty bitvy měly parádní diváckou atmosféru, protože to bylo v rámci Prahy hodně prestižní. Ty jsi zmínil hecovačky, jak moc vyhrocené to bylo na ledě? Vzhledem tomu, že třeba jste se i s klukama z ČVUT a ze zemědělky znali z jednoho týmu. No, tak jako bylo to asi i zajímavý si proti ním zahrát takhle, ale hecovačky ty přišly až podle mě, když šlo o nějaké jako o nějaký umístění, no, nebo taká, ale tak. Kolik těch bitev opravdu ty jsi zažil na ledě? No, myslím, že dvě. Jednu, když jsem ještě byl tady v New Yorku, se napletu, teď ani nevím pořádně. A druhou pak v tady sezóně u inženýru. No. Tvoje sezóna u inženýru, ta jediná, kterou si odehrál, jestli jsem se dobře díval, tak vlastně byla ještě taková středoevropská, řeknu. Protože vlastně jste, nevím, jestli jste i jezdili na Slovensku, případně do Maďarska. Já se přiznám, že jsem nestudoval úplně přesně ten systém, ale vím, že tam byly slovenské týmy, jeden maďarský. Maďarský, no, tam byl jeden. Já jsem v Maďarsku nebyl, co si tak vzpomínám, ale na Slovensku jsme třeba hráli v playoff, takže na Slovensku se jezdilo normálně, no. A v rámci toho Maďarska tam bylo podle mě jeden zápas u nich a jeden doma. Jinak pak se hrálo víc jako takhle proti Karlovce a to. Právě Karlovka byl pro vás, pro Prague Engineers, největší soupeř, takové, řeknu, derby? Nebo jste to vnímali jinak? Asi jo, je to tak, jako vždycky bylo prezentovaný, že hrajeme vlastně Praha, že jo, proti Praze, takže jo, na ty zápasy byla jako výborná kulisa od diváků a to bylo jako dobrý zápasy. Z těch týmů, který byl z tvého pohledu nejsilnější? Co si tak vybavuješ? No, ty Slováci, už ani nevím, co to bylo za město. Tam jsme hráli playoff s nima, semifinále, a oni tam měli jednu lineu jako z první ligy ze slovenského, takže tam ten rozdíl byl docela vidět. Já se musím přiznat, že v té době, kdy ty jsi hrál tuhle soutěž, tak nevím, jestli to bylo ještě tak mediálně sledované, nebo už tak mediálně sledované, protože dneska univerzitní liga má hodně prostoru. Jak ty vnímáš tenhle posun, že vlastně univerzitní liga má, dá se říct, stále místo, co se týká médií? No ono, vlastně ty kluci z těch inženýrů, co to tam tak nějak vedou, tak prostě si tady založili tu univerzitní ligu, která se hraje teďka jenom v Česku.
a víceméně to jako furt posouvají dál a dál a myslím si, že to dělají docela dobře, no i z toho hlediska, že se to takhle víc dostává k lidem, to soutěž je jako docela zajímavá a myslím si, že teďka už to je nějaký propojený s druhou ligou, že tam chodí kluci na hostování, takže to má i úroveň. No. Navíc vznikají nové týmy, jeden z posledních je tady v Ústí nad Labem, jestli se nepletu. Ústí, teďka ještě jsem koukal, myslím nějaký jeden tým, nevím jestli v Pardubicích. Mám ten pocit, že je to tak. No. Takže furt se to jako rozrůstá, no. Myslím, že dobrý, no. Takhle pro ty kluky, co nechtějí s tím hokejem úplně skončit, ale vydají se na tu dráhu jako spíš toho studia, tak si myslím, že tohle je úplně super. Nechybí ti to? Ta univerzitní liga? Vzhledem k tomu, že jsi odehrál jenom jednu sezónu. Jako asi jo. Celkově mi teď ten hokej už trošku chybí, takže... to je trošku jiná věc. Jak to vzniklo, že teda si pak v té další sezóně nepokračoval? Nevycházelo to časově, nebo... No, já jsem pak tu další sezónu, to jsem odjel na Erasmus. To jsem byl hned od začátku sezóny. Od září jsem byl na Erasmu v Itálii, takže tam to ani nějak nešlo jako hrát, takže no, pak jsem se vlastně vrátil a už začala korona, takže. Ty jsi se vrátil z Itálie, to znamená stihl jsi to ještě, než se to rozjelo úplně naplno, nebo jsi to měl tak nějak na hraně, podle toho, co říkáš, tak mi to tak nějak vychází, že jsi to měl relativně těsný. No, bylo to relativně těsný, my jsme ještě vlastně se ségrou jsme tam pak nějak jako trochu cestovali a byli jsme nějaký dva dny předtím, než jsme odjížděli, tak jsme byli v Miláně, který pak bylo nějaký to ohnisko jako tý nákazy, tak jsme z toho taky byli jako trošku vyplašený, ale víceméně jsme to nějak jako nic necítili, nic nám nebylo, takže to bylo v pohodě. Jak se žilo v Itálii? Krásně. No, jako bylo to super v tom, já si myslím, že jsem tak jako poprvé zažil takový ten pořádný studentský život, jo, že prostě jsme bydleli na koleji a prostě jsme každý večer chodili do města na drink, jo, takže to bylo takový super. Ještě navíc jsme měli nějakých 15 minut autem koležeřský středisko, takže víceméně pak nějaký 2-3 měsíce jsem strávil na svahu, což bylo taky super. Takže takový ideální odpočinek, když to řeknu. Kde přesně to bylo? V Bolzánu. No, tak to chápu, že jste měl kousek do hor. No, já jsem jako si sebou i vezl výstroj, že bych třeba, kdyby mě tam někde vzali jako i to hrát, ale pak z toho nějak sešlo, nikde jsem se nedomluvil. A nakonec jsem mi docela rád, že jsem si to užil i z jiného pohledu, než z toho hokejovýho. Dostal jsi se v Bolzánu na Abelku? Byli jsme dvakrát se podívat. Myslím, že zrovna Bolzáno hrálo proti Znojmu. Takže jsi byl jeden z mála, kdo fandil Znojmu. No, spíš tomu Bolzánu asi. Jak jsi pak sledoval ty zprávy, když jsi se vlastně v podstatě bezprostředně na začátku té pandemie vrátil z Itálie, jak jsi to pak vnímal? Tak jako byl jsem furt v kontaktu s těma lidma z té Itálie, že jo, nějaký známý tam. Tak oni na tom fakt byli jako špatně, asi tak nějak jako my teďka, že jo. Ale v rámci toho, jak to tady vlastně začínala ta pandemie v Česku, tak to už bylo nějaký jako měsíc a kousek potom, co jsem se vrátil, jo. Takže tam nějaký jako, že bych měl být nakažený nebo takhle, tak to jako nebylo jako úplně aktuální. A co třeba strach o ty známé, když si o nich mluvíš, že jste byli v kontaktu, sledoval jste třeba i kvůli tomu trošku víc, že přece jenom za, řeknu, 4 měsíce, 5 měsíců to tak nějak vychází, člověk si na ty lidi zvykne. No, já si myslím, že to jsou jako mladí lidi, takže tam úplně jako, že bych strach o ně měl, to asi ne, ale
Tak je to takový zvláštní, když najednou prostě Itálie jako ohnisko nákazy, že jo, a ty jsi tam jako půl roku žil, tak to úplně ne, jako nepřidá na nějaký jako pozitivitě. V tom kladném slova smyslu. Co je italština? No, jako pár slov jsem se naučil, ale že bych nějak plynule mluvil, to vůbec. Spíš jako v němčinu jsem procvičil, jakož jsem na koleji bydlel s Němcem, takže tam já jsem naučil jeho nějaký český slovíčka, on mě zase německy trošku, no, takže. Předpokládám, že začátky byly podobně, jako to bývá ve sportu, spíš na dávky, nebo? No, to spíš ty italštině, no. Takže italské nadávky ti utkvěly nejvíc? Asi jo. My jsme se bavili o tom, že jsi byl v zámoří, teď jsme zmínili Erasmus. Jsi s někým z lidí, které si během těchto pobytů potkal, ještě doteď v kontaktu nebo nějak víc? No tak s tím Simonem, co jsem bydlel na koleji, tak se jako každý měsíc píšem, voláme. Pak s pár lidma, jako s těma Italama, že si takhle na Instagramu něco občas napíšem, ale ty kontakty postupně jako popadají, no. Takhle na delší dobu jsi byl ve dvou zemích, je nějaká země, kterou máš vysněnou, že by si třeba dokázal představit tam žít, nebo jsi takový ten klasický, nechci říct klasický Čech, ale zkrátka, že doma je doma v Čechách? Si myslím, že asi doma je doma, spíš takhle, jako když někam vypadnou, tak jenom na nějaký čas. Ne se tam úplně stěhovat. A kam by ses teda chtěl podívat? No, asi někam jako do Asie klidně, no, nějaký Tajsko nebo takhle. Ale docela dost, mně se prostě líbily ty Alpy, takže jsem byl docela zklamaný, když letos jako nebylo možné nikam vycestovat, zaležovat, no. No. No, tak ono to je z toho druhého hlediska, z toho, že mám bar, nebo s kolegou máme bar, který už je prostě půl roku zavřený, tak to taky jako úplně nepřidává no, člověku, ale tak nějak už to prostě běží takovou dobu, že si na to člověk zvykl a úplně to nevnímám, no. Našel jsi si během té doby, kdy nemůžeš hrát hokej, nějakou jinou zálibu? No, tak asi jako teďka taková moje záliba je něco furt opravovat, kutit. Jelikož v baru furt něco jako přestavujeme, předěláváme, vymýšlíme novýho, takže tam furt něco jako vyrábíme a tak, takže tím se teď tak nějak zabavuju. Já se přiznám, že samozřejmě bar musí být jedno z témat, a když už jsme to nakousli, tak jste nezačínali s barem, jestli se nepletu, vy jste začínali, nevím, jestli to říkám správně, ale řeknu takovým stánkem na Kamenčáku. To bylo vlastně před 3 rokama, v létě to bylo 3 roky, tak jsme si vlastně nějak to tak vyšlo, že jsme si prostě otevřeli stánek. A tam jsme nějak pozbírali nějaké zkušenosti, které podle mě nám jako dost pomohly v tom rozjezdu teďka, co jsme otvírali ten bar. No. Když se vrátím na ten úplný začátek, k tomu stánku řeknu, jak to celé vzniklo? Ty jsi říkal, že to tak nějak vyplynulo, ale bylo to dílem okamžiku, nebo jste o tom s kolegou uvažovali další dobu? No, my jsme si jako vždycky říkali, že bychom něco chtěli podnikat a že jsme takový podnikaví, takže tam se pak jako naskytla možnost tady toho prostoru a tak jsme si řekli, že to zkusíme, jo, že to je prostě jenom na léto, tak proč ne, nic ztratit nemůžem. Nakonec to jako bylo docela fajn léto a rádi na to vzpomínáme. Jak to máte třeba teď nastaveno? Je to tak, že když by byla šance, jakože teď v podstatě nějakou dobu nebyla, že byste do toho v létě šli znovu zároveň s barem, nebo už řeknu, ten stánek je pase?
No, tak je pase v tom, že už tam je jiný provozovatel za prvý a za druhý asi teď máme dost práce s tím barem, takže zatím jako neplánujeme rozšiřovat něco dalšího, ale určitě to bude téma, na který jako budeme nějak diskutovat, no, do budoucna. Jak to vzniklo tedy, ten přechod z Kamenčáku k tomu baru, řeknu, do kamenné budovy? No, tak je to vlastně jiný v tom, že je to taková větší zodpovědnost, jo. Je to přece jenom už uzavřený prostor. Je to, kdybych to tak řekl, tak je to takový jiný level, no. Prostě jako stánek si může otevřít víceméně kde kdo, ale do toho, aby si člověk otevřel bar, už musíš mít jako nějaký základy v něčem a tak. Takže ten skok tam určitě byl. Zase jsme jako byli vyukaný z několika věcí, jo, ale myslím si, že zatím se s tím nějak pereme docela dobře. A bylo to tak, že teda vás ten stánek tak natchnul, že jste chtěli, řeknu, stálou provozovnu, nebo jak vznikla ta myšlenka toho, že teda se přesunete někam, kde budete v podstatě celoročně? No, asi já bych řekl, že to bylo tak, no, jak jsi říkal, že prostě se nám to zalíbilo v tom stánku a prostě proč nemít něco, co tě baví jako celý rok? Co bylo nejtěžší, když jste začali provozovat ten stánek? No, tak pro mě osobně asi bylo nejtěžší to, že v tom začátku jsem byl v nemocnici. Takže na to Dan byl jako víceméně sám v tom začátku. A takže jsme jako všechno řešili přes telefon, co a jak, jo. No. Takže já ani pořádně nevím, co bylo nejtěžší v tom začátku toho stánku, no. Jsem to tak nějak promeškal. Předpokládám, že pak při tom přechodu do baru už si u toho byl. Co tam vás třeba překvapilo, zaskočilo, nebo co tam bylo nejtěžší, protože ty už jsi zmínil, že to byl skok, že to má trošku jiná pravidla. Tak co na tom úplném začátku pro vás bylo nejtěžší? No, já bych řekl, že asi tak nějak jako ukočírovat takový ty věci, jako mít nějaký personál, udělat si nějaký zásoby, který pak můžeš prodávat. A tady v tom všem jako tak nějak jako najít tu rovnováhu, aby prostě si tam nemusel trávit jako 24 hodin denně, ale nevím, mohl jsem jít třeba i na trénink, že jo. Takže najít takovou tu rovnováhu a nějak to jako dostat do té fáze, kdy prostě člověk jako tak nějak už je s tím v pohodě a jde si jako rád sednout na pivo. Jak dlouho tohle trvalo, než si zjistil, že tam opravdu nemusíš být celý den, tak jak jsi říkal? No tak teď zrovna to taky úplně neplatí, protože teď jsme tam taky od rána do večera, jo, ale myslím si, že ještě nějaký rok nám to bude trvat, ale tak musíš najít nějaký lidi, kteří ti tam budou za tím barem dělat, že jo, protože jako být tam každý den, to taky úplně nejde. A nevím, na co se ještě ptal. Jestli už se to nějakým způsobem aspoň Jo. trošku zaběhlo, že teda opravdu, když pak je otevřeno, takže tam nemusíš trávit, nechci říct mládí, ale veškerý čas. No tak ono, ten ostrý provoz jsme měli víceméně jenom v létě. Ale i tak jsme tam jako získali nebo poznali nějaký šikovný lidi, se kterými jako můžeme počítat, takže asi tak nějak, no. Na tom začátku, jak moc náročné bylo pohlídat si všechny papíry, dokumenty, povolení? No tak tahle funkce víceméně byla na mě. Takže já mám ještě to štěstí, že bratranec tak jako podniká v gastru, takže s nějaký informace, nebo víceméně veškeré informace jsem měl od něj. Takže pak už jenom takový to zařizování, tamhle zavolat, tady to vyřídit. To už je ale teďka taková jako rutina pro mě, no.
Jak se to projevuje u tebe teď momentálně, ten stav, kdy nemůžete mít odevřeno? Je to nápor na hlavu? No je to na paleci, no už člověk jako půl roku má zavřeno, tak to úplně není ideální, no. By to chtělo, aby se to zlepšilo a zase jsme mohli jako otevřít a jet normálně, když to tak řeknu, no. Já když jsem koukal na stránky vašeho baru, tak on to není ale klasický bar, kde by člověk jenom seděl nějakým způsobem, popíjel. Ta myšlenka toho je maličko jiná, je to tak? No, my to máme vlastně teďka už rozdělený do nějakých tří takových jako místností, kde v té hlavní části je ten bar teda, kde se fakt jako sedí, pije. V druhé místnosti máme hernu, kde si člověk může zahrát čipky, nějaký fotbálek, pinčes. A teďka nově budeme vlastně otvírat ještě salonek, kde se budou moct dělat různý nějaký oslavy a večírky nebo nějaký firemní akce, co všechno možný, no. No, zároveň tam jako i kromě alkoholu, tak jako děláme vodní dýmky, takže jako pro nás je to takovej jako prostor, ve kterém my sami chceme být, jo, takže tam jsme spokojení. Najíc děláte i, co jsem se díval, hudební akce a nejenom to, není to jenom o hudbě. Takže takový řeknu trošku lifestyle bar, že člověk tam opravdu může strávit, řeknu, celé odpoledne večer. Je to tak, no, snažíme se to tak pro ty lidi nějak uspůsobit, aby i oni tam byli rádi a takhle tady těma nějakýma akcema je tam jako přilákat a aby i oni měli nějakou zábavu. Takže třeba jsme dělali v létě nějaký pub kvízy, nějaký koncerty tam byly i a jako plánujeme další věci určitě, no. Když jsme u pub kvízu, kde dává dohromady? Ty nebo Dan? No vlastně ani jeden. Máme ještě jakoby našeho kamaráda, který to celý jako vymýšlí. My mu teda občas jako nějakou otázku poradíme nebo tak, ale je to všechno takhle na Martinovi, no. Pak Dan ten zařizuje vlastně techniku, že jo, televize, kabely propojuje a tak, no. Účastníte se i vy s Danem, když teda ty kvízy nevymýšlíte, nebo není šance? My jsme takový jako testeři, takže vždycky, když to je hotový, tak se jako otestujeme my. A takže pak na ostrou už to pak by nemělo cenu, no. K vašemu baru se váže i jedna ještě další fotka, která je poměrně čerstvá. Jaký je tní příběh? No, to je docela čerstvá fotka, to budou nějaký 2-3 měsíce. No, tady to je vlastně taková jako učebnice, kde si člověk může jako přečíst a najít, jako jaký alkoholy se třeba k sobě hodějí na míchání, nebo nějaký jako drinky, jsou tam recepty v tom. Takže my teď, když prostě máme zavřeno, tak vymýšlíme různé věci, chceme udělat nějaký nový meníčko drinkový a tak, takže teď to je pro nás taková inspirace, no. To znamená vyloženě zatím inspirace knihou, nebo jste někam i vyrazili, že jste nějaké, nechci říct, školení a nějaký kurz absolvovali? Nebo třeba ty konkrétně? To úplně ne, měli jsme teda školení od pivovaru, jak správně čepovat pivo. A pak jsme se byli jako inspirovat po pražských barech, jenom jakože za barem teda jsme popíjeli. Když jsme u drinků, jak seš na tom ty, co se týká míchání, kolik drinků zvládneš? Nechci říct z paměti, ale zvládneš namíchat? Tak jako víceméně asi všechny, co máme teďka v nabídce, no, což je nějakých, já nevím, 15 drinků, když to tak vezmu. Asi tak nějak. A je to teda taková ta klasika, margarita a podobně, nebo právě i na základě třeba tohohle teď chystáte nějaké vychytávky? Vymýšleli jsme tam i něco svýho, jakože jsme zkusili něco smíchat s něčím, ono to bylo dobrý, tak jsme tomu dali jméno. Jinak ty drinky jsou pak takhle víceméně takhle ty známý, jak jsi říkal. No.
když takhle vznikne něco nového, co není nikde popsáno, jak se tomu dává jméno? Tak vždycky za tím stojí nějaký příběh, takže asi tím příběhem se pak jako vymyslí to jméno. Takže třeba máme drink Stagwood Memory, jakože vzpomínku na to, na stánek. Jasně. No, tak různý nějaký jako jazykolamy nebo něco takového, když to tak řeknu. Ty jsi zmínil pivo. Už jsi třeba točil mlíko? No jasný. I že na něj někdo přišel, vyloženě někdo z hostů, nebo jenom v rámci toho, aby si věděl, o co jde? Tak asi i v rámci toho školení, který jsme měli, tak jsme se učili čepovat jako různý ty styly. Hladinku, že jo, mlíko a tak, takže... občas, ale když je žízeň, tak takhle to mlíko jako na ex vypít není špatný. Takže nejseš typ, který se trošku orosil, když by viděl v podstatě jenom pěnu, jestli se to říkám dobře. Ne, já tu pěnu miluju právě. Jak složitý bylo naučit se? Třeba zrovna tohle mlíko. Je tam nějaký figl? Ono to zase tak složitý není, ono spíš je to o tom, jako si to ošahat a pár desítek, stovek piv jako načepovat, no, pak už člověk vezme a jako jede to. Kolik máš teda načepováno, když jsi mi takhle trošku nahrál? To úplně přesně nevím, ale nějaký tisíce už to asi budou. A umíchaných drinků taky tak? Dejme tomu. Stalo se ti třeba někdy teď v baru, když jste měli odevřeno, že někdo na poslední chvíli vypadl a ty jsi musel zaskočit za barem, nebo tam stojíš standardně? My jsme se tak nějak jako většinou střídali, že jsme buď jeden měli jakože volno, nebo byli na druhé straně baru a druhý třeba za barem. Takže za tím barem jako jsem poměrně i často, no. Jak to funguje takhle? Podnikat ve dvou, ve třech, jestli jsem to dobře pochopil? Teď ve dvou už, no. Jak to funguje? Je to tak, že prostě se musíte shodnout, anebo když zrovna někdo je za barem, nebo to zrovna řeší, tak zkrátka rozhodne on? No, tak já si myslím, že to máme rozhozený tak, že jako každý máme takový to hlavnější slovo v nějaký jiný věci. Ale většinu rozhodnutí jako děláme nějak společně, že se nad tím sedneme a řekneme si co a jak, co by bylo lepší, co ne. A myslím si, že nám to docela funguje zatím. Je v tomhle směru výhoda nebo nevýhoda, že se s Danem Kleplem znáte hodně dlouho, jestli se nepletu, jste spolu hráli a navíc jste byli spolužáci na Gimplu, jestli se nepletu. Tak jo. Je to spíš výhoda nebo nevýhoda? No jak v čem, no. Asi jako řekl bych, že to je spíš výhoda, jo. Asi víme, co máme od sebe čekat a tak jako nějak nám to funguje ten vztah takhle. Než se dostaneme zpátky k hokeji, tak já s dovolením projedu otázky, které si na tebe připravili naši fanoušci. Tak přiznám se, že od dotaz tohoto typu jsem očekával, proto jsem se o tom úplně nechtěl zmiňovat, ale jak jsi to měl v hokeji se svojí postavou? No, tak vždycky jako samozřejmě je to trošku těžší, když jsou všichni o hlavu větší třeba, ale já si myslím, že nějakou tou sílou a tady tím jsem to jako pílí, tak jsem to vždycky nějak tak jako tady ten chci říct nedostatek, ale tady to jsem jako nějak tak vždycky vyrovnával, no, si myslím. Pomáhl ti v tom třeba i ten zápas? Asi určitě, no. Je v nějakým takovým jako respektu, řekl bych. Stalo se ti někdy, že jsi si ten respekt musel vybojovat, ať už třeba v rámci týmu nebo někde jinde, právě třeba, nechci říct vyloženě zápasem, ale tím, že zkrátka se s tomu člověku dokázal postavit a i když na tebe startoval, schyloval se k nějaký potyčce? To asi úplně ne. Nevybavuju si takový moment asi, no. Dobře. Jdeme na další otázku. Tak, tady tě Vítěz Lorab zdraví a ptá se, jak se máš? Čau.
No, čau Víťo. Jo, chodili jsme do první a druhé třídy, myslím, spolu. No, mám se dobře, je mi fajn. Já doufám, že z celého našeho povídání vítěz zjistí, jak na tom momentálně seš a co vlastně děláš. Takže já doufám, že jsme mu... Doufám, že to jako vyplyne z toho rozhovoru. To už jsme řešili, ale je to z trošku jiné stránky. Narazil jsi teda někdy na problém s tím, že seš ničího vzrůstu? Asi ne. Úplně si nemyslím, že to je nějaký jako problém v mém životě. Nějak se s tím člověk jako vnitřně popere a prostě to bere tak, jak to je, no. Tak, část tvojí seniorské kariéry, která zatím nebyla úplně dlouhá, se pojí i s Kadaní. Jak teda vzpomínáš na to působení v Šancelize? No, já jsem tam odehrál pár zápasů, takže nějaký úplně vzpomínky na to asi nemám, ale nevím, jako v dobrým i ve zlým asi, no. Tam, když se pak vyměnili trenéři, tak mě poslali do juniorky zpátky. Takže v tomhle ohledu asi v tom špatném. Jaká to byla vůbec zkušenost zahrát si druhou nejvyšší soutěž? No, dobrý to bylo. Tak člověk zase pozná jako jiný hráče, jiný typ hráčů. Zkušenost dobrá. No, a jestli jsem nebyl to poslední otázka, je to tak? Jak vzpomínáš na Jaroslava Beka, předpokládám, že jeden ze spoluhráčů, který ho také zažil. No, Bekos, dobrý trenér. Nevím, co bych řekl dál, no. Bavilo mě, jako, jak vymýšlel tréninky vždycky, to jako nějaký plánování nebo tak to vůbec neexistovalo. Vždycky jsme přišli na léta, něco se tam jako uvařilo, no. Nebyl poměrně dlouho. Ty jsi ho teda taky zažil. Jaké to bylo pod ním hrát? Že občas působil relativně impulzivně. No rozhodně byl impulzivní, tak jako kdokoliv ho asi zažil, tak ví, že jako jeden den je něco takhle, druhý den je to úplně jinak, jo, takže A mě to i působilo, že se snažil vás jako hráče trošku formovat i lidsky. Bylo to tak, nebo jak jsi to vnímal tohle? já jsem ho asi zažil jenom v té juniorce ten poslední rok, takže A to se ještě pendloval do Kanady. Jestli to říkám dobře. no, takže úplně nevím, to jak. My tímhle povídáním trošku plynule přejdeme možná k největšímu úspěchu hokejovému. Je ten titul opravdu nejvýš, nebo třeba i ten přebornický titul tady Ústeckýho kraje ze 4. třídy máš vysoko, nebo opravdu... Asi tady to bych řekl, no, jako takovej vrchol. No to byla zrovna ta sezóna, kdy jsem byl v té Americe. Takže tam jsem 3 měsíce s klukama nebyl, ale určitě jako ta parta byla vynikající, takže na to vzpomínám jako hodně rád, no. Ještě vlastně s hodně klukama se vídám dodnes, takže jako dobrý ročník. Tušil jsi na začátku sezóny, že by mohl přijít takovýhle úspěch? No tak vzhledem k tomu, že tam s náma byl, že jo, David Kaše, Peťa Macháček a další, tak to byl jako docela silný kádr a už od začátku sezóny, tak jsme jako patřili k těm lepším, takže jsme tak nějak jako doufali, že se na tu republiku aspoň dostaneme, což se povedlo a nakonec i ten titul. Jak to bylo sledovat to na dálku, jestli kluci postoupí, že ty jsi se nepletu, tak nějak vracel těsně před koncem těch bojů o postup na ten turnaj? To už se nepamatuju teda moc, ale určitě jsem jim držel pěstí, aby to zvládli. Co ten samotný závěrečný turnaj? Nebál jsi se třeba trošku toho, že tím, že jsi byl, dá se říct, těsně před ním pryč, že by si ho nehrál?
No, tak ono paradoxně, já jsem tam odehrál asi jenom dva zápasy, jo, jinak jsem byl v nějaký třetí, čtvrtý léně, která moc nehrála, ale no, tak jako měli jsme tam dobrý kluky, já jsem ještě byl prvoročák, takže tam se to dalo očekávat, no. Kdy poprvé tě na tom turnaji napadlo, že z toho teda ten titul opravdu bude? To asi nevím úplně. Podle mě, když jsme tam porazili Spartu, která jako celou sezonu patřila mezi favority a tam jsme je porazili, tak tam nějak jsme se začali mít jako tušení, že by to mohlo cinknout a cinklo. Vy jste tím odstartovali v podstatě parádní období klubu, kdy vy jste získali zlato, pár dní po vás ho získali junioři, Ačko postoupilo. Jak vzpomínáš na cestu z Liberce? No, bylo jako slušný, hlavně pak jsme přijeli sem do Chomutova a tady junioři už tady byli, jako čekali na nás, že jo, nějaký fanoušci, takže to si myslím, že bylo super, no, i takhle v tomhle ohledu, že se to takhle v tu jednu sezónu povedlo toho tolik. Je nějaká vzpomínka, která ti, ať už z toho turnaje, nebo potom z oslav, utkvěla nejvíc v paměti? Nevím, jestli to je úplně publikovatelný takhle, ale... Tak to zkus, jako tak to střihne. Vím, že už nevím, kdo to teda byl, jo, z těch juniorů, tak my přece jenom jsme byli ještě v mladším dorostu, takže nám bylo nějakých 14-15, ale tak kluci junioři už ty už slavili naplno, že jo. A vím, že tam byl nějaký moment, že... Jo, že se tam někdo jako prostě u nás všetně to vymočil do koše prostě. A jako to je taková jako vzpomínka jako na to, no. To tak bývá, že ty největší kraviny utkví v paměti. No. Chápu, chápu. Jaká byla tvoje cesta zpátky sem k Pirátům? No. Jak to vzniklo? No, tak vlastně... Vzniklo to asi v nějakém jako nějakým souladu toho, že jsme si vzali ten bar, což znamenalo, že prostě budu trávit víc času tady v Chomutově než v Praze. No a pak tady byla, že jo, kraj, tak nějak s Péťou Jírou jsme se dali dohromady a to tak nějak to takhle vzniklo, no. Jaký to pro tebe bylo vyjet jako člen Ačka na led tady v Zimáku v Chomutově? Tak určitě super pocit, jo, hlavně ještě při tom zápase, který jsem hrál, tak tady bylo jako docela dost lidí ještě, takže ta atmosféra byla skvělá, no, a jako super, super vzpomínka pro mě. Já se přiznám, že mě trošku překvapilo, že máš jako rodiště Kadaň. Já tě mám zafixovaného jako tady našeho odchovance. Čím to, že teda rodiště Kadaň, nebo jak to bylo? To jenom kvůli nemocnici, já si myslím, že jsem se tam narodil, jinak jako vyrůstám od malečka v Chomutově. Dá se teda říct, že start za Ačko tady chomutovské, trošku splněný hokejový se? Dejme tomu. My jsme na to narazili, ty jsi říkal, že hokej ti hodně chybí. Jak se třeba v téhle složité době udržuješ? No, chodím do posilovny, to asi tak jako jediný, co teďka můžu. Plus teďka už začíná být hezky, teda zrovna teďka poslední dva dny. To počasí je zase takový aprílový, ale tak jako plánu jezdit na kole. A ta posilovna, no, asi tak jako... Ty jsi zmínil lyže, já předpokládám, že hlavně teda sjezdové. Jak to máš s běžkami? No, jezdím na snowboardu. No, ještě ve finále, no, takže běžky vůbec? Běžky jsem zkoušel nějaký 2-3 roky zpátky a mě to nějak nebaví, takže... Co tě nalákalo od lyží ke snowboardu? Já vím, že jsme začínali se ségrou na lyžích a pak... Nevím,
proč ani, ale zkusili jsme snowboard a oba dva jako se spíš držíme toho snowboardu do teďka. No. Seš snowboardista na sjezdovce nebo spíš freeride? Tak jelikož jsem teďka ten loňský rok strávil docela dlouhou dobu jako na svahu, tak jsme jako zkoušeli všelijaký bláznovství. Jako i freeride a nějaký snowpark a takový věci. No. Povedla se ti 360 třeba? Jo, tak to myslím, že v pohodě. Jo. Ale nějaký jako backflipy a tady ty věci, na to už nebyl čas. To znamená, i u rampu jsi si vyzkoušel? Ne, to ne. To jsme tam ani neměli na v tom středisku, takže tam jenom nějaký jako skoky, nějaký zábradlí a tak. A lákala by tě třeba u rampu zkusit jí? No, asi jo. Proč ne? Ty jsi to naznačil, že ti Alpy hodně přirostly k srdci, a co se týká snowboardingu. Tak kromě Alpy, nějaká ještě destinace, kam by si se chtěl podívat, asi si nějaký kopec? Asi úplně nemám žádný jako vysněnou destinaci, no, si myslím. Určitě se mi líbí nějaký Alpy, jo, hory jako v Kanadě a tak, takže možná tam někde. Dovedeš si představit to, že tě někde na vrcholku vysadí helikoptéra nebo se tam nějak dostaneš a pak si to v tom prašanu sjedeš až dolů? To je sen. Vážně? Asi jo, no. To je jako, to musí být paráda. Jsem docela takový jako adrenalinový typ, takže tady to pokud to půjde, tak tady to jako někdy splním. Když jsi zmínil adrenalin, jaký největší adrenalin jsi zatím zažil? No, asi bungee jumping, což si tak vzpomínám, nevím jinak. A právě z těchto, řekněme, adrenalinových věcí je něco, co tě láká? Kromě teda toho, co jsme se teď bavili, ten nějaký freeride v prašanu, je něco, co by si chtěl vyzkoušet, zažít to? No, docela teďka jako poslední době letí ten ziplining, což je jako nějaký lano, který je pověšený přes údolí a jako jedeš nějakých, já nevím, třeba 10 km dlouhou trať. Tak to, asi to podle mě. Takže předpokládám, že výšky ti nedělají problém. Pomalu se chýlíme ke konci. Přiznám se, že mě ještě napadlo, když jsme probírali to tvoje podnikání, jestli máš oblíbenou značku piva, případně oblíbený drink. No, tak pivo asi mám nejradši to, co čepujeme my, takže kozelský a plzeňský. A drink, nevím, cokoliv asi se zázvorovým pivem. A z těch míchaných máš něco nebo vyloženě seš spíš? Spíš jako nějaký 2-3 věci dohromady, si myslím, že to úplně tak jako stačí. No a samozřejmě i tebe potká poslední věc a to je tvoje chomutovské All Stars, včetně trenéra. Ideální sestava, brankář, dva beci, tři útočníci. No. A trenér samozřejmě. Trenér? To jo, tak to abych někoho tady nepoškodil teďka. Tak v útoku asi já. S Darkem Heitzmanem a s Danem Kleplem. V beku, tyjo, nevím. Co teda, jsi mě zaskočil? Koukám. A nevím, někdo z NHL třeba, nějaký dva dobrý beci, no, v bráně. Chomutovský tady. Jo, tady, aha. Ty jsi mi trošku utek ke spoluhráčům, já jsem spíš cílil na Ačko. Tím, jako teďka, jo? Nemusí to být, teď prostě za tu dobu, co sleduješ Ačko, nebo třeba i víc z historie, vzhledem tomu, že jsi na ty zápasy chodil, tak nemusí to být vyloženě tvoji spoluhráči, ale tak, jak jsi na ten hokej chodil, sledoval ho, tak vybrat prostě tu ideální, tvojí ideální šestici i trenéra.
Co, to ani nevím, jestli si vzpomenu. Nějaký hráče ještě, co tady hráli. A zase tak starý nejseš. Ty jo, no. Tak. Tak Kamil Koláček určitě. Pak tady hrál, ty jo, jak on se jmenoval? Maleček, myslím. Obránce. Jo. Byl takový malej, takže tomu jsem vždycky fandil. A další obránce, no, tak jako Fleming, co mi docela líbil. Aha. A do útoku bych dal Krafta se mnou a Kamilem Koláčkem. A Kamilem, asi tak. No a ještě brankář? A do brány Haniho. No a poslední věc, trenér? Trenér? Asi třeba Marčus. Tak jo, tak to máme všechno. Já se teda omlouvám, že jsem tě na závěr trošku zaskočil, ale každopádně děkuji za příjemné povídání a přeju, ať to šlape jak na ledě, tak v podnikání. Díky.